Čus, vítám tě u nového videa. Čau Gobla. Čau. Kde jsme dneska? My jsme přijeli na Fuji Speedway. OK. I to, pro lidi, co neví, co je z Fuji Speedway? Fuji Speedway to jest taki ogromny kompleks motoryzacyjny z muzeum, z różnymi torami wyścigowymi, z torem go-kartowym, jak widziałeś. I co se tu dneska jede? Co se tu dneska jede? Dzisiaj jesteśmy na kwalifikacjach Formuły Drift Japan. Takže jedeme se podívat na reálné japonské drifty. Dneska je kvalifikace jenom. Kvalifikace jedu, bo jutro jsou finály, ale jutro víš, kde budeme. No, vím. A my můžeme do pit stopu se i podívat? Všichni no, takže jdeme se dneska podívat do depa, páme se na trať a úplně všude, takže jdeme na to. Je dobré. Co to jsme přijeli na parkoviště? Tak tady stojí S13, tam stojí vzadu Supra, tam stojí Impreza, tam stojí S15, tam stojí PS13, GRK, Evo, tam stojí další Evo, no úplně, hej, masakr, to je šílené, ta S13, počkej, M-ko, ukáž to, jako, jasné, vypadá to jak grus, ale má to prostě svůj styl. Mně se líbí, že to je prostě, dívejte se, žádná ručka, protože paradoxně, v Japonsku je ručka docela drahá záležitost, takže oni si ji to moc nedávají. Hned vedle toho máme krásného Yarise s křídlem, tažné oko, pěkné kola, spousta doplňků na tom. Vypadá to dobře. A má to nějaké rozšíření dokonce. Pojďte, jdeme se podívat, co tu je. A musíme jít směrem tam. Ta PS13, kamo! GT86. Já jsem hlavně zvědavý strašně na to, jak Mark Dvojka tam je, jak vypadají ty japonské pro auta. Nejsou to úplně pro, je tady ta střední kategorie, ale já si myslím, že se máme na co těšit. Jde na to. Čauko, tak tady máš to auto na týden. Jo, díku. Čauko, šefe. Čauko, tady máš to auto na ty 3 dny. Jo, dík moc. I. Ahoj, tak zítra, jak to mám tady to auto. Dobré, dobré. Ahoj. One week later. Já jsem zapnul na 104 km, ale se na to nepozná. Dobrý den. Tak to je ten krasavec. Pěkně. No tady si trošku lák podřený, vidíš? Tady taky. No, tam to bylo trochu řízlé to, škrabnuté, tak. Jako ten interiér mě fakt baky baví. Jestli jsi nějaký osezený? Takový můžu? Můžete, podívejte se. A jako všechno jinak funguje, jo? No, všechno bez problémů. No počkat. Jak to, že to má na ET 360 tisíc? To jste nemohl najezdit za měsíc, ne? Najezdil jsem to za měsíc, ano. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. OK, právě jsme dorazili tady nahoru, tady je hlavní trať. Já jsem se teďka bavil s Goblou, protože to vypadá jako docela krátká trať, jsou tam 3 klipáče, 4 a je to fakt takové kratoučké. Gobla říkal, že tam je rovinka. A entry na ten první drift je 160 až 180 km za hodinu. Masakr. Je husté. Teďka to je E92 s motorem z GTR-a. A přepálil to a vlastně se vůbec nic nestalo, protože tam je obrovitánský asfaltový plac, který tě úplně bez problémů podrží a zachrání. Ale 180 km za hodinu a nastřelovat to, to je masakr. Pojď, M-ko, jede. Normálně mám husí kůži z toho. Masakr, masakr. No. OK, právě jsme se dostali do depa. Masakr, půjdeme to celé projít. Neskutečné ty auta. M-ko, teďka netoč mě a ukáž všem, jak to vypadá. Právě se nacházíme v depu, já už jsem to říkal, jsme tady už asi 3/4 hodiny. M-ko se rozutekl, já jsem se rozutekl a nasáváme tady ten vibe, protože to je neskutečné. Ty auta jsou všechny do detailu propracované, krásné, všechno tu funguje, všichni fungují tak, jak mají. Taková zajímavost, pokaždé co přijedou, otevřou kapotu, otevřou to zvenku, vyčistí to
prořežu pneumatiky, aby ty pneumatiky fungovaly co nejdýl tak, jak mají, protože samozřejmě na té trati je spousta ulomků pneumatik a zalepuju ten dezer. A funguje to tady úplně brutálně. Gobla říkal, že to má být nižší liga, ale jestli tohle je nižší liga, tak nevím, co v tom případě je tam. Tam ta Supra na tom White Body. No úplně, jakože úplně jiný svět. Já jsem byl i ve Varšavě, když tam měl Ken Block ještě svoji show, byl jsem na nějakých pro závody, ale nedá se to srovnat podle mě s ničím, co jsem kdy viděl. Fakt masakr. Z 80% jsou tu Yazeta, Daigo Saito, tam má samozřejmě motor z NASCARu a viděl jsem tu tuším LSu jedno a to je asi všecko. Primárně fakt z velké většiny tady mají všichni prostě Yazeta naskládané v těch autech, což je husté. A když se podíváte ať do motoráku, ať na podvozkovou část, všude, ty auta jsou do detailu propracované, nic spastlené, schované. Je to pravda. OK, byli jsme s MKem klasicky nakupovat. Máme tam i nějaké dárečky pro vás na Hero Hero do soutěže o balíček z Japonska. A něco tam možná najdete. Každopádně teďka jsme v takové zóně, kde jsou partneři a stánky a takové věci. Jsou tu vystavené nějaké auta, je tu Corolla GR, Skyline v sedanu, ten je skvělý, brutálně mě to baví. A hlavně Toyota tady je, spousty Toyota tady je, tady je stage na vyhlášení, co jsem čekal, že třeba bude větší, ale je to taková maličká stagečka jenom. A tam je Hot Wheels, tam je stánek s oficiálním merchem, tam se bude na návštěvu. A kamo, to KTC mi strašně připomíná KFC, kamo. Jak fontem, tak barvama. A je to něco jako Aha Profi. A je to s autama něco, no? No je to na řadí. Halus. Takže jdem pokračovat. A je řekala Kemori, i jako to historii, o kterou jdu hejtěš tak. Zdravíte do hlíka ještě o tom jíma. Tak, máme po kvalifikacích, všichni, když jsme se do depse podívat, je skvělé, že tady takhle může mít, to je úplně boží. A všichni si zvedli auta na kozy, úplně všichni mají auta zvedla na koza a kompletně servisujou, prořezávají pneumatiky, kontrolujou, je tahle super, mě brutálně baví, kámo. To tak dobře vypadá ten bodyky, až jsem z toho úplně top to je. Strašně dobré. A Gobla je tu někde? Tam je. Jak se to líbilo tobě, Jemko? Nemusím furt mluvit, jenom já. Líbilo se ti? Dívej, zaspíkluje auto. Jsme zpátky v Tokiu. Gobla, jak se ti líbilo na Formula Drift? Dobré to bylo, ne? Bylo pěkné. Gobla udělal skvělou věc, tam byl livestream. A Gobla na mě. Lukáš, vlajku. A vytáhl vlajku takhle a na celém livestreamu na Formula Drift byla vlajka. To bylo super. Dobré to bylo. Brutální auto tam byly. Brutálně, mocné. A jíle šilníků pošlo? No. Chyba z 4, jak jíhali. Strašně moc autům se popsuli motory. Brutálně. Trakcia na tyle. Oni gaz a motor. No ale právě, že tam moc gazu nedávali. Ne. Alebo kola opona zagřaná, jak on odpuštil, opona sklejala, oni chtěli půjst z gazu i šilník uvěl, tež nezamělil tu kohu. To byla strana, tam jsem měl nějaká Supra MK5 a typek jela. Supra MK5 prostě tam tak šlapal, ne? Ale bylo to fajné, fajné to bylo. Fuji Speedway je krásný, moderní. Mocný tor. Moderní okruh, moderní. A zítra jdeme kam? Dalej? Jutro, Nikko. Nikko? I to je Nikko. Co? Jutro je D1. D1 spec? Tak, ale nie główna, tylko street legal, to jest D1 Lights, czyli takie auta uliczne, bardziej taka niższa liga. Tak, czyli tak, taki my. Bardziej, tak, SR, takie normalne samochody, my. Tak. Okej, okay. A pak jedziemy kam? A kam jedziemy na Ibisu? Jedziemy jeździć, można, pro was mamy przekwapienie, Goblou. A to ja nie wiem. Gobla za to może. Mějte se hezky, díky, že vás baví tenhle trip z Japonska.
a uvidíme se v dalším videu. Čau!